Dneska se podíváme tedy do outletu, do Balenciaga outletu, Gucci outletu, Prada outletu, Nike outletu, Adidas, všechno možný. Zdar, moje jméno je, je Paflik a dneska jsem v Itálii. Chtěl jsem Tesla od Beast, stavil si aplikaci Beast, jestli chceš jezdit Teslou, kam chceš, třeba i do italského outletu. S kódem Paflik66 máš jedno losování, aplikace a můžeš vyhrát kredity až 500 euro. Po ti tohle videa budeš vědět, jestli jsem má cenu jet, anebo nemá cenu nezapomeň sledovat můj Instagram, Pavlik, nezapomeň sledovat Hypebeast Guru všude a dát odběr na ten kanál. Let's go shopping! Takže jak vidíš na ten rozcestník, bude to docela busy. Jako první jsme zamířili do Moncler a v Moncler jsme mohli najít třeba tričko za 136 eur, to znamená, že chceš triko Moncler do 3K, tak uh, výška máš jet k outletům před Milálem. A potom tady máme Moncler k šiltovku, taky za 136, a bodky za 374. Za mě to není úplně styl, takže v Moncleru mě nic ani nezaujalo, ani cenově, ani designově, až jsme do Živánči. Naopak, no Živánči, tam mě to zaujalo docela dost. A Živánči pod vedením Ad, M, sorry, Matthew M. Williamse, podle mě nabral úplně nový směr a strašně baví ty designy, které dělají právě teď. Tadyhle, vidíš, že jejich flag, flagship, tyhle ty TK. 300 něco nějak se ty boty a pak tam měly tyhle ty dřeváky. Vyzkoušel jsem obojí, tyhle ty byly samozřejmě mega pohodlné a za dobrou cenu, ale asi víte, pokud mě sledujete, že miluju ošklivý boty, to znamená, že tyhle dřeváky byly jasná volba. 313 euro steel price a bohužel tyhle ty mi byly strašně, strašně těsný v této grafity provedení, takže jsem potřeboval větší velikost a měl už jenom bílý, ale prostě mě furt bavili, protože nevím, na nikom jsem tady ty dřeváky ještě neviděl. Dejte mi vědět do komentů, co na ně říkáte. A tohle to byl první nákup. 313 euro tracenou v živánči a jdeme dál. Off-white už jsme viděli a ne, neviděli. Off-white máme právě tady. 320 euro za mikiny, 177 euro za trika. A za mě off-white už mě upřímně moc nebaví. Od smrti Virgila nepřinesl nic nového, ale pokud to někoho baví, tak tady máte za 321 euro takovouhle mikinu a triko za nějakých 220. Takže, jak by řekl King Dubai, Dolacna, Volklou za 212 euro, pak tady máme dokonce Otsy a ty jsou za 384, což je docela styl, když si že retail je okolo kolem skoro 1000 euro. No a potom jsme zamířili samozřejmě do mojí oblíbené značky a to je Balenciaga. Triple S, Treky, dokonce Speedrunners, všechno tam měli, tohle jsou Track 2.0, byly tam za 515 euro, nejlevnější tam byl nějaký ponožky za 90 euro, měli tam dokonce i Track sandále a pak tam měli tady ty tenisky Phantom. Jediná nositelná barva je tohle, ta šedá a bílá, ale 490 euro za takový obyčejný tenisky mi přišlo moc. Balenciaga Hotel Stories za 195 euro a tohle ta Tesco taška. Ano, tohle taška byla opravdu inspirovaná Tesco igelitkou, ale doopravdy je udělaná z kůže. A myslím si, že to je mega úlet, ale kdo zná Balenciaga, ví, že to není nic novýho, že si často uletí až 495 euro stála tohle ta Tesco taška. Pak tady máš pod a jejich ceny a pak tady máš samozřejmě i nějaký věci jako větrovky měli tam toho strašně moc. 525 tady za tuhle tu bubble mikinu. Jim triko. Máme tady další Balenciaga Paris za kolik stylů je 355 euro, to byla mikina a pak tady měli ultimátní styl tyhle ty Trooper Boots za nějakých 240 nebo 250 euro moje holka si je zkusila jsou to takový, dá se říct, roomsidesky potom si zkusila i treky v té době ještě neměl žádný per Balenciák, takže jsme nakonec odcházeli s dvouma párama. Balenciák a utraceno 845 euro, ale za trupry a treky si myslím, že to je skvělá cena, protože a, kdo zná rýtali tady tolik by stále jen pár. Dále jsme vyrazili do Gucci, tam měli celou Gucci North Face kolekci, tady jsme trošku problém s fokusem, ale 475 za Gucci North Face hoodie není vůbec špatný, pak tady měli tuhle tu péřovku a jak víš, tak prostě už uh, prší venku, pršlo i tenkrát v Itálii a za chvíli prostě bude čas na tý, ty péřovky. Klasické věci jako Gucci Rayton a další Gucci tenisky okolo 500 eur, měli tam byli některé levnější 425, ale nic mě extra nezaujalo a vyrazili jsme do Prady. V Prada měli tyhle zajímavé konverzky za Mega Steel, ale s takovou špičkou, nevím, kdo by se to úplně vzal, ale 185 euro za prodat tenisky je velmi dobrý. Pak tam měl tu šeltovku, která má jenom fotku a z Luna Rosa turné, ten se stál 30 euro, takže takzvaně dolacna, shout out King Dubai, Takováhle závodnická, trošku, trošku mě mrzí, že jsem tuhle nevzal, protože to mi přijde cool. Pak tam mě dokonce prodá tašku na vo, pardon, flašku na vodu za 65 euro a pak další závodnickou, tentokrát bundu, ta vycházela na 300 euro a pak to měli libový pro naplavky, ale ani z Prady jsme si nic nevnesli. Šli jsme do Versace, kde měli tu kolaboraci s Fendi, Fendáče. A třeba za 235 euro Fendáče plavky, za 235 euro taky Fendáče slides. A tady už máme klasickou Versace kolekci. Tenisky vychází na nějakých 470 euro. Tyhle jsem byli asi nejvíc, tyhle s platformou vychází na 395 euro, ale... Versace už taky moc nenosím. Pak jsme zamířili do Adidas, takže teďka z High Fashion jdeme na klasické věci a tam měli tyhle ty Tony's Chocolate Slides jenom za 10 euro, takže ty jsme určitě vzali. Pak tady měli Human Race za Mega Steel, vycházeli tam na 105 euro minus 30%, takže nějakých 70 euro, takže jak tohle Human Race kolaborace s BBC Ice Cream, takže úplně Mega Steel, jako pamatuju si, kdy tohle se rýsil blázen a pak tam měli taky za Steel Jeremy Scotty. A možná si vzpomínáte, když to nosil Rytmus a všichni před deseti lety, to byl obrovský hit, okřídlený Adidasky. A teďka sedí v outletu a ty Wings 33.0, 3.0, na 0? 0? myslím, že už jsou jako by třetí generace. A já jsem z nostalgie si říkal, že si je nekoupím, ale pak jsem si je nevzal a ani na že jsem si je nevzal. Vycházely sice do 100 eur, ale... Mm -mm pak tam měli i tyhle ty barevný, ty už jsou takový trochu máš možná pro nějakého breakdancera a pak tam měli i tyhle ty dokonce za 90, a já kecám, ani ne 100 eur, 63, 63 eur, takže mega steel a pak tam měli Sean Waterspuny za 70 eur, equipment sporty pak tam měli NMDčka OG 85 euro a kdo si pamatuje, tak byly časy, kdy NMDčka OG Prime Litový, se prodávaly za 6, 7, 8 tisíc korun, takže 300, 400 euro, ale jak vidíte, tyhle časy už jsou pryč. Potom jsme zavítali do Nike a v Nike tam jsme našli tyhle ty Baby Air Force, ty byly hrozně cute. Potom jsme tam snažili najít něco zajímavého, ale byly tam akorát pár Jordan věcí za styl, tady máš za 25 euro takovýhle takový krůnek, a nějaký basic bodky, zase taky krůnek a dokonce Tech Fleece, Tech Fleece v 50% slevě, takže pro všechny roadmeny, a lidi, co nosí ještě pořád Trapstar, tak no, nosí ještě někdo tak Fleece, I don't know, ale je to dost možný. A pak tady měli Air Maxy za 130 euro minus 30%, takže nějakých 90 euro to vychází. A Air to to měl opravdu hodně, vidíš další 91 euro, za 130 a minus 30%, za tady ty 97, takže libová cena. A celkově tam měli huaráče za dobrou cenu, pak to v posledních párech jsem našel Presta, který jsou za mě asi jedny z nejpornějších Nike vůbec a zase další Air Maxy Takže tak, co říkáš na tadyhle ten výlet do outletu u Milána? My jsme nakoupili jenom Živanči a Balenciaga, ale dej mi určitě vědět do komentářů, co by si vzal, co se tě nejvíc líbilo a jestli jsme něco prohloupili, že jsme si vzali, a nebo naopak, jestli si myslíš, že ty boty, které jsme nakoupili, tak jsou hrozný, to je dost možný, nejsou pro každýho. Dejte vědět a taky dejte vědět, zda chcete aby se vrátili tyhle z ty vlogy, protože teďka dlouho žádný nebyly, takže hoďte koment, hoďte odběr, sledujte Hybeast Guru na Instagramu, Hero Hero, TikToku, všude a sledujte mě, mě jméno je Paflik a vidíme se velmi brzy u dalšího videa a nebo na jiný sociální síti a nebo někde v ulicích na Československu. Čau.